Proč je důležitá osová vzdálenost konstrukčních prvků u dřevu staveb, ale i u klasických zděných domů, kde pořád máme nějakou střechu a pořád tam většinou máme nějaké krukve nebo nějaké konstrukční prvky. Samozřejmě primárně to všechno ovlivňuje statiku a to se nějak obejít nedá a jako staticky to vždycky musí nějak vycházet. Ale ty další aspekty už se tolik neřeší a znovu se k tomu vracíme, protože pořád na to narážíme, nebo neustále v těch projektech i u těch stavebních záměrů, že se to nějak jako dál nepromyšlí a je to nějak zaseknuté nějaké v té době prostě těch klasických jako krokví, klasických profilů, klasických vzdáleností a vůbec tam není přesah jako do těch dalších prací. A ty další aspekty, mimo tu statiku, jsou potom ty další materiály, které používáme a které souvisí s tou konstrukcí. A u 2x4 systému nebo u té sloupkové konstrukce, tak tam to řešíme i ve stěnách a řešíme to všude, protože my tam potom dáváme nějakou izolaci a nějakým materiálem to zaklápíme. A každý z těch materiálů má nějaké svoje požadavky a čím víc to dopředu vyladíme, tím to potom bude rychlejší, bude se to lépe dělat a bude to levnější. Takže když uvedu ten příklad, když vezmu ten jakoby starší systém, kde ty krokve se prostě dávaly metr od sebe, 1,20 m od sebe a byly spíš jako nějakých větších průřezů, tak nám to málo kdy nějak vychází. Musíme tam dělat nějaké dodatečné konstrukce a obzvlášť pokud používáme přírodní materiály, tak většinou ty izolace jsou v šířkách kolem 60 cm. A to je prostě nepraktické mít ten mezikrokevní prostor jako nějak k tomu nedoladěný. No tady, ať na stupni nemáte ten záběr, tady máme nadkrokevní izolaci, máme tady přiznané ty pohledové krokve, ty hlavní krokve a potom nad tím máme potom teprve tu izolaci. A tady to platí taky, to si jenom můžeme dovolit, nebo tu je zrovna ta kombinace, kdy ty pohledové věci jsou zase pěknější, když jsou masivnější a nejsou úplně nahusto. Takže někdy je to o tom skloubení těch pohledových věcí a těch nepohledových a té praktičnosti. Takže tady v tom konkrétním případě, tady to máme dál od sebe, jakoby řešeno spíš pohledově a nad tím potom pro tu izolaci to máme vyřešené tak, ať se nám to dobře dělá pro tu samotnou izolaci a potom pro ty další záklopy. Takže ono pro většinu izolací a potom pro ty následné záklopy z vrchu, ať už je to nějaká dřevovláknitá deska, nebo potom z interiéru to můžou být různé hliněné panely, sadrovláknité desky, tak je dobré jako zohlednit ty technologie a ten způsob kotvení a všechno to vyladit. Takže ono obecně je daleko výhodnější, pokud teda nemusíme řešit tu pohledovost, mít to spíš osově kolem těch 60-65 cm a řešíme to opravdu přesně na centimetry, protože když si vezmu, tady mám kousek třeba dřevovláknité izolace, tak třeba tady ta izolace je zrovna hodně tuhá a když to nemáme vyladěné dobře, ten prostor pro tu izolaci, tak ona buď to tam jde vecpat, anebo stačí trošičku a už je tam volná a nemáme to dobře udělané úplně tepelně izolačně a vznikají tepelné mosty. Takže tam je to v podstatě důležité řešit vyloženě na centimetr, a člověk si to musí někdy zohlednit vůči tomu projektu, protože tu izolaci někdy lidé řeší až na poslední chvíli, kterou tam dají. Takže a potom, když to srovnáme třeba s nějakým trošku měkčím materiálem, tak zase je lepší mít to jakoby trošku blíž u sebe, ať nám to tam drží v tom prostoru. Tak to je jedna z věcí. A ta další je potom, co řešíme často, že dneska používáme čím dál častěji místo nějakých jenom folií, třeba pod krytinu, takže že nepoužijeme jenom střešní folií, anebo vůbec, ale místo toho použijeme tvrdou dřevovláknitou desku. A zase ta deska má nějaké možnosti. My nemůžeme kotvít na osovou vzdálenost 1,20 m. Záleží samozřejmě na té tloušce té dřevovláknité desky, ale je to většinou třeba do 80 cm. Takže když mám navržený krov metr a více, tak už v podstatě mě to limituje v tom, tenhle materiál vůbec použít. Takže je to o celém tom systému, o celém jeho vyladění a sice tohle už jsme několikrát zmiňovali, ale opět to nějak řešíme, protože
jako pořád na to narážíme a ono, když už má člověk hotový projekt, začne stavět a začne to řešit později, tak už má docela svázané ruce. A už to nejde takhle jako pěkně optimalizovat a většinou to nějak vyřešit jde, ale dělá se to hůř, jsou tam nějaké díky tomu více náklady, a nebo tam nabývají nějaké další vrstvy, které by tam normálně nemusely být. Takže opravdu na těchto těch věcech záleží a není to jenom o statice.